Tak jo, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na Black Ops 6 blog post o prestižích, kamuflážích, o kolinkardách, progression a všechno okolo toho. Tak jo, jdeme se na to podívat. Tak, co tady máme? Na úvod nám tady píšou něco o leveling upu, tu už jsme se koukali včera. Pro všechny, co viděli včerejší videjko, strašně děkuju. Takže, co tady máme? To jsme viděli včera, tenhle screen. Tady ty weapon unlocky, jasně, gabblegum si tam můžete odemknout, skorstriky, všechno. Ale co je zajímavější je toto prestiže. Tak, tady vidíme Prestige Hub ikonku, která je na Prestige 1, která je tematicky zasazená do War at War, což je mega nice. Tady vidíte skin na Vivra, vypadá mega dobře. Prestige 1, Prestige 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 prestiží tady bude. A každá jinak tematicky zasazená. A tady už to vidíme detailněji, což je novinka. Protože většinou to bylo, že jste dostávali za prestiž, jenom když jste si dali tu prestiž na konci 55. levelu tentokrát to bude za 10., 20., 30., 40., 50. level. V té dané prestiži bude to dostávat nějaké rewardy, nějaké emblemy, nějaké loading screeny, tedy charm, blueprint dokonce. A když si dáte prestiž, tak dostanete operátora plus ten token. To je víte prestiž 1, War Edward, Weaver Skin, Nachtrider, Mega se těším, ten vypadá mega cool, tady ten pak suprově. Buď si můžete nechat 55. level, všechno odemčené a dělat kamíčka, nebo můžete hanit prestiže, což ale v tom případě znamená pro ty, kteří neví, jak fungují prestiže, nebyly tady před rokem 2019. <laughs> Resetuje se vám player level na všechny level unlocky budou zase zamčené a budete se muset odemknout postupně, kromě teda operátorů, emotů, z Gablegamu a permanent unlocku. Vaše loadouty se resetujou, a vaše staty se resetují, kromě lifetime statu. Lifetime staty budou vědět v combat rekordech, ale staty, teda ne prestiže, se budou resetovat. Takže nějaké KD za tu danou prestiž se vám resetuje, což asi nikoho nějak extra nezajímá. Lifetime staty tam budou, takže to je důležité. No a tady vidíme list toho, co se nezamkne po unloknutí prestiže. Takže weapon progression, kamíčka a reticles, zaměřovače, ty zůstanou stejné. Ty se vám neresetují weapon buildy. Takže ty, co jsme se bavili včera, že ta nová feature tam je, tak ty se vám neresetují nějaké, co si postavíte, ale musíte dosáhnout ten level na tu zbraň. Logicky, a nebo když máte perna unlock, a nebo když máte perma unlock, tak se vám to dá automaticky zpátky. Challenge progress a unlocks se nebudou resetovat. Store and Battle Pass content, logicky, když si za to platíte, tak to vám nezamknou. Operátor a emo unlocky a Zombie Gumball A tady píšou že všechny blueprinty nebo skiny, které jste si perma unlocknuli prestiží nebo koupili, tak, tak se nebudou znovu zamykat. This means that if you have blueprint for a as it won't be relocked Logicky. Dává smysl, když už jsme prostě v době, kdy tady máme store, můžeme si kupovat bundly, battle passy, skiny, blbosti, tak dává smysl, že kdyby to zamkli těm lidem, tak jsou pist, když už za to platí, na druhou stranu, myslím si, že lepší řešení by bylo, kdyby se vám odemknul nebo nechal odemkli jenom ten blueprint na tu danou zbraň, řekněme na ten AS Val, který je za poslední level, koupíte si ve storu blueprint, ale jenom ten blueprint budete moct používat. Tady píšou, že budete moct používat celou tu základní zbraň, takže si všechny ty attachmenty, všechno můžete na ní mít hned. Což, OK, chápu to rozhodnutí, ale myslím si, že lepší by bylo, kdyby nechali jenom ty blueprinty. Tady vidíme, jak to vypadá, když prestižnete na jedničku. Tady nám píšou, co teda dostaneme, když dáme Prestige 1. Hned potom Prestige 1 ikonku, Nachtrider Operator Skin, Access to Prestige 1 Multiplayer and Zombies Card, Challenge Set. OK, takže tam budou Challenge na to, nice. A jeden Permanent Unlock. Jo, tady ho vidíme, Permanent Unlock, který pak můžete využít třeba na toho AS Vala. Tak, další věc, Prestige Leveling. Tady vidíme všechny Prestige ikonky od jedničky až do desítky. Za mě Prestige jednička vypadá mega dobře, dvojka, trojka taky, čtyřka taky. Mě upřímně moc se nelíbí ta devítka, desítka, takové basic. Ta šestka se mi taky nelíbí. Nejvíce mi asi líbí ta jednička, ta je ty. I ta dvojka dobrá, ten, ten, Joker tam je cool. Ale některé vypadají divně, jako ta šestka vypadá z nich asi nejhůř, bych řekl. Tady vidíme detailně teda Prestige 1 rewardy, jak jsem říkal ten skin, blueprint, nějaké gablegamy další, emblem, loading screen, charm. Future Prestiges. Tady nám ukazují na screenu další odměny za budoucí prestiže. Tady vidíme někoho, kdo vypadá jak Menendez. Tady ten vypadá cool s tím pytlem na hlavě. To je vlastně na Masona z Black Ops 2. Ta se, kdy máte zastřelit a je tam Mason schovaný pod tím. Black Ops 3 na triku. Cold War outfit. Takový menší showcase z toho, co nás čeká v dalších prestižích. To je mega, to se těším. Jo, Prestige 3, level 50, my Name is Pain Operator skin, Prestige 4, Atomic Commando XM4 skin, Prestige 5, Absolute Loss, Toro Operator, 6, Robot Abomination, SWAT 556, Blueprint, Prestige 7, Specialist Fan, Operator skin. To je ten Black Ops 3, jo, to je tady ta paní. Když se rozhodnete jít na Prestige Master, tak tady vidíme, co dostanete za odemčení Udemčení vlastně poslední prestiže, když se vám ten level cap unlock z, z 55 na vlastně tisícovku můžete pak jet. Tak tady víme, jak je animovaný blueprint. Jo, takže potom zase za další nějaké prostě stupně levelu budete dostávat odměny, což je super pro lidi, co chtějí jít do level 1000, což se budu snažit i já. A vidíte, Instant reward teda Sitting Bull Reborn, Marshal Operator, což je tenhle. A potom za level 90, Classified Arsenal. AIMS Animated Blueprint, což je tohle. To je cool, že tam prostě budu dávat tyhle odměny, a to lidi motivuje. To jsem strašně rád, Jižmaria. A toto je další věc, na kterou se mega těším. To je super. Prestige Master Legacy Prestige Icons. Takže tady můžete vidět za Prestige, když dosáhnete Prestige desítky a půjdete na Prestige Master, tak potom logicky budete levelovat, že? Level 100, tady vidíte level 200, 300, 400, 500 a tak dále do level 1000. A za každých těch 100 levelů, si budete moct potom customizovat emblem, vlastně tu ikonku té prestiže svojí a profilu. Takže tady za level 100 máte všechny emblemy a budete si moct equipnout jakou chcete. Pak zase za level 200 jakoukoliv prestiž dvojku, ikonku a tak dále a tak dále. Což je mega nice. Zajímá mě, jak to udělají s kotkama, jako je Black Ops jednička, mám pocit, když tam bylo myslím 15 prestiží. To tady možná budu psat, že když dojedete asi do toho level 1000, tak se vám pak odemknou hadám úplně všechny a budete si moc equipnout i ty, co jsou třeba Prestige 11, 12, 13, 14, 15. Tady to vidíte, Prestige 1 Master level 100, Equip any Legacy Prestige 1 icon. A tak to jde prostě na každý ten cap. A tady teda píšou Prestige level 1000, Equip any Legacy Prestige 10 icon or above, jo, takže... Měl jsem pravdu, takže to je tak dostanete level 1000 a pak si budete moci equipnout ještě ty, co jsou vlastně nad rámec toho za desátou prestiž. Super. Tady ta, tohle je fakt, fakt jsem rád, že udělali toto. To je nice. Ta customizace a to equipnutí, každý si to prostě dá, co chce, co má rád, jaké kotko hrál nejvíc. Tak, calling card challenge. Ty mě taky zajímají, protože v Black Ops kotkách ty calling cardy jsou dobré, dobře viditelné, hezky si je equipnete a dobře se grindí. Takže budete mít career, battle hardened, prestiže, jak v jak zombíky, tak do, i Warzone, OK. A pak klasické Dark Ops. Tady vidíte screen nějakých. Tady už jsou Prestige Challenge, takže Prestige kolinkardy. Cardy. Jestli, jestli, jest, na to se těším. Už mi to dejte, už se nemůžu dočkat patku. Zajímá mě, jestli tam bude kolinkarda nebo Challenge za to, abyste si to resetnuli. Kdo z vás si pamatuje tak v kotkách, kde jste měli klasické Prestige, tak když dojdete do Prestige jedničky nebo do v podstatě jakékoliv, ale u Prestige 1 se to dělalo nejčastěji, tak jste si mohli dát hard reset, tím, že jste začínali actually od levelu 1 zase a za to jste dostali většinou calling cardu a tam byla není guma a byla za to i challenge. Tak uvidíme, jestli to bude i v tomhle kotku, protože to bych si již tak dal, ať vám prostě 100%. A logicky Dark Ops challenge, které jsou classified, což budou zase, nebo takhle, doufám, že to budou, což budou zase určitě nuclear ale uvidíme, třeba tento rok překvapí něčím novým, zajímavým. Vždycky to byly dát si nukleár, dát 15, 25 kg pak si dát nukleár ve free for all, což jsem nikdy neudělal, a potom další nějaké vtipné věci. no. Dark Ops Challenge budu teda v multiplayeru, zombíkách, kampani a dokonce i ve Warzone. Oh no, jako Dark Ops Challenge se nejjednodušší kampaň, logicky uděláme si, Multiak se budu snažit, zombíky určitě budu dělat, ty Warzone na to jsem fakt zvědav. To jako bude pain. Tak tady vidíme 100% calling cards na Multiak, zombíky a Warzone. Vypadají hezky. Tady vidíme další screeny Kolinkardu. Vypadají fakt dobře. <laughs> bansky tady. Tady nějaké zombie. Nice. Ježíš já se tak těším. Další kategorie je weapon kamička. Tak ukažte nám, řeknete nám něco o challenge, doufám. Protože tady je další bansky na <laughs> kamufláži <Camouflage> s bananama. <laughs> Takže nepotřebujete leveling na kamička. Takže je to rozděleno do tří. Krok jedna. Military kamos. Jak můžete vidět tady na MC a je to pět headshotů což za první, takže to bude hádám nějakých 100 nebo 90 headshotů, aby jsme mohli pokračovat dál. Each weapon camo journey begins with 9 military camos. For most weapons these are progress earning. Takže v multiáku to jsou headshoty, v zombíkách to jsou critical killy a v warzonech to jsou jenom eliminace. OK. A máte jich teda 9, takže to znamená, dáme příklad, budeme teda v multiáku, takže 5 headshotů dostanete první kamíčko. A potom za 100 headshotů dostanete Red Tiger. Z toho headshotu si dáte zbraní v multi, jako byste splnili tady to první jakoby step. OK, to není špatné, to je staré dobré kotka, tam jste taky dělali hečoty, takže o to víc budu hrát hardcore, protože to je jednodušší. A tady tady píšou, že ty military kamíčka musí být unlocknuté jednotlivé na každou zbraní. logicky, takže Uděláte to pro většinu uděláte si to na AIMS 85 a může to být jenom na AIMS 85 -ku. logicky, na žádnou jinou zbraň ne. To chápeme, nejsme dummies. Step 2. Special camos, což jsou tady tyhle dvě. Takže když si dáte 100 headshotů na MC třeba, odemkne se vám druhé, což tady na MC je 30 kg shortly after sprinting. Krátce pro sprintování 30 kg. OK. Zajímá mě, jestli to bude na třeba... Na Asaltky, jedna challenge na SMGčka, asi jo, asi tam ty special challenge poupraví logicky na i ostatní zbraně. Ok, ok, zajímavé. 30 kg v tom případě se odemkneme special kamíčko a special kamíčko můžete ekvipnout na jakoukoliv zbraně. Takže když odemkneme special kamu to je univerzální a může být equipnuto na jakoukoliv zbraně, ale když ta nová zbraň, na kterou to chceme plácnout, bude mít splněné už ty military kamíčka. OK, takže ne zase jako úplně hned, takže musíte mít aspoň těch, ty hečoty a pak na to můžete dát tohle. OK, OK, dobře. Ono to zní složitě, ale potom ve hře, když už budeme, vysvětlíme si to, ukážeme si to, tak to nebude tak složité. Ten, z toho textu se to může zdát složitě ten, ten postup, ale, ale, nebude. A třetí step, Mastery Tady vidíme Gold už hezky, tady vidíme Diamond, ten Diamond vypadá strašně clean. Dark Spine, ten vypadá mega dobře. A poslední Dark Matter. Oh yeah, baby. Tady vidíme gold v zombíkách. Mystic gold. Potom vidíme opal. Ten vypadá taky dobře. Pak vidíme afterlife. Taky mega dobré. A nejhezčí z nich nebula. Tak a tady poslední warzoneovské gold tiger. Taky jako not bad, I guess. A poslední abyss kamíčko. A jsou teda animované. Tady to vidíme. Animated, animated. Tohle je dynamické ještě k tomu. Jo, ty final kamíčka jsou dynamic a bude se to měnit, když bude ta střílet. To už jsme viděli, to nám předtím ukazovali na Code Next eventu. Takže jak si unlocknout mastery kamíčka? Takže, když to budeme brát, že chceme gold a budeme v multiáku teda jenom, budeme muset splnit všech 9 military kamíček a dvě special kamíčka. Jo, takže gold je nejjednodušší vlastně získat. Splníte těch 9 military kamíček a dvě special kamíčka a máte gold na tu zbraň tu musíte vlastně udělat, když budeme třeba brát asaltky, takže splníte tyhle challenge na všechny asaltky a všechny asaltky si dáte na gold. Jak je máte na gold, tak to znamená, že jak budete mít na sedm asaltkách gold kamičko, odemkne se vám diamond kamičko challenge. Musíte mít všech sedm na gold, pak se vám odemkne challenge na všech těch sedm zbraní na diamond, takže musíte jít vlastně zpátky a všech sedm zbraní udělat ještě challenge na diamond. A tady už to začíná být trošičku komplikované, takže na diamond kategorii potřebujeme jenom v té dané kategorii zbraní udělat všechny na gold a potom se odemkne na diamond. Ale když chceme pokračovat na dark spine, což je vlastně předposlední kamíčko, tak to musíme mít na všech 33 zbraní už mít diamond. Když budeme brát multiak teda, což se aplikuje potom logicky na všechno ostatní, takže v zombíkách to samé, ve warzonech to samé. Takže v mulťáku hráč musí získat diamond kamíčko na, to jsou ty launch weapons logicky, než získané přístup dark spine kamo challenge na ty zbraně. Takže získáte gold, uděláte si gold na všech sedm asaltek, potom, až budete mít gold na všech sedm asaltek, odemkne se vám diamond, můžete si udělat diamond asaltky, ale tam jste vlastně loknutí, budete si muset udělat Diamond prostě, SMGčka, Sniperky, LMGčka, všecko. Jak budete mít všech 33 zbraní základních na Diamond kamíčku odemkne se vám na všech 33 zbraní Dark Spine kamíčko challenge. Takže se musíte jak kdyby vrátit a všech 33 zbraní udělat nějakou challenge, hádám, že doufám teda, že to nebude něco těžkého, že hádám, že tam bude nějaká challenge, ale zajímavé, že se budete moc vracet. A potom, když uděláte všech 33 kamíček na Dark Spine, tak se vám odemkne challenge na Dark Matter, což je poprvé si vlastně budete mít challenge i na tu final kamíčko. Teď v MV3 se to bylo, když jste si odemkli vlastně předposlední, tak se vám Dark Matter automaticky odemkl a končili jste, měli jste to. Teď se vám odemkne ještě challenge, takže zase všech 33 zbraní budete muset udělat dark meter na nich. tady se to trošičku zkomplikovalo, lehoučce, ale říkám zase, vysvětlíme si potom ve hře, až říkal jsem si, že začnu něčím, kde se mi nezvedne moc KD, takže třeba sniperka má, že bych začal dělat gold, ale ono to je vlastně, stejně budu muset udělat všechny zbraně gold, všechny, abych potom stejně mohl unlockovat dark spine a potom dark meter. Takže se stejně budete všichni, kdo Budete hantit kamičko, grind, tak se budete vlastně muset vracet v těch kamuflážích, v těch zbraních, což jsme relativně dělali i teď v MV3, ale ne v takové míře. Další věc, co tady je nová, je retical challenges. To mi nevadí, sice většinou pak skončím u toho prvního, ale asi tam budou nějaké dobré. Hej, další věc na grindění, další věc na odemykání, I'm down. Nevadí mi to, jsem rád. Aspoň si dali záležet. A dokonce tady píšou, že ty challenge budou na všechny tři mody. Takže bude 10 zaměřovačů v každém modu. Multi, multi mulťák, zombíci zombici a warzone. V sezóně jedna, to hádám, že budou pak přidávat další. Tady tak týznuli. Tady vidíme nějaké, co nám tady chcou ukázat. Hádám, že ty fialové jsou ze zombíku. Červené mulťák. Mastery badges, další nová věc. Takže Mastery badges, system overview. To, co to znamená, ukažte. Takže tady máme ukázané, že to bude teda v multiáku a zombíkách. A je to na asaltky, SMGčka, LMGčka, sniperky, marksmenky, Brokovnice, pistole, launchery, milíčka, striky, Littles, Tacticals a Field Upgrades dokonce. OK, buddy. Takže vy si budete moc dělat takový mastery badge. Řekněme, že budete všechny asaltky mít na tady tenhle Diamond badge, což znamená, že si s tím budete muset dávat AIG skilly, což nám doufám ještě napíšu dole. Tak ukažte, co píšou. Badge 1, bronzový, badge 2, silver, mastery badge je gold a stat tracker. Jo, takže u toho budete vidět, kolik jste s tou danou zbraní dali killu. Tady vidíte ten postup, jasně. A tak ale uvidíme to jenom my, nebo to uvidí ostatní. Nebo to mě zajímá, jestli tam budou psat. Takže badges, progress by being successful. Jo, takže tady nám ukazují, jak v multiáku můžeme progresovat. Takže na zbraních to bude jenom eliminace. Granátu to bude taky eliminace. Na tacticals to bude Eliminace detected by your prox Třeba na prox alarmu zrovna, OK. Takže taky Kelly. Intercept, takže bude to muset ničit grantsky. Jasně RCXD, takže skoro striky taky Kelly. Mastery badge per mode. Jak multiplayer, tak zombíci budou mít svoje vlastní badge. Bude to trackovat v každý svůj. Když si unlocknete master badge na tu danou věc, tak se vám ukáže statrak. Přidá se to do toho badge. Showing of many times you had success with the piece, jasně ukáže se vám tento číslo na tom a tady vidíme kategorie mastery jo takže tady týpeček má diamond odznak na XM4 dal si s tím 4831 kg jo a tady teda píšou že to bude něco jak ty kamíčka takže vy si vlastně budete mít kategorie bronzové, stříbrné a zlaté a v moment když uděláte zase všechny zlaté třeba tady máme na výběr všechny zlaté a asaltky takže uděláte si s asaltkama všechny zlaté beže tak se vám automaticky potom na ty assaultky equipne diamantový badge Když budete mít všechny zlaté, boom, všechny diamantové, což vám dá tady píšou nějaký XP bonus. Budete to moc ukázat lidem, že jste frajeři extrémní. Takže tady showcasing your badges, takže ukažte. Budete to moc mastery badges are shown off in your showcase takže v tom showcaseu jasně, ale to si budete muset rozkliknout o hráče v tom social meníčku a taky displayed whenever you are present in the winner circle, takže ok, takže na konci hry ve winner circle tam budete mít taky ty badge, to je nice, takže aspoň to lidi uvidí. Uh, by default your top 3 badges will automatically equip to your showcase, but players who want more control over what they choose to show off can manually equip badges of their choice. Nice, takže ze základu tam budou prostě tři, ty, co máte nejvíc, ale budete si moc upravit podle toho, jak chcete. Super. A ten odznak za zabíjení, also shown in the kill cam. Oh, nice. Tak to, to jsem právě chtěl vědět, Si to bude vidět i přímo ve hře, nebo jenom v tom Winner Circle, a nebo jenom v meničku. Tady teda potvrzují, že to bude vidět i ve hře, když někoho zabijete. Když budete mít na max vylevelený třeba nůž, na diamant, Diamantový beč, budete na to mít 10 000 kg, někoho s tím zabijete a bude se oj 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 Nebo budete mít třeba, nevím, <laughs> granát vylevlený. No už vidíme, jak tam budete muset levlit ten. Jak jsme se včera bavili, ten lasten. Tady vidíme ty Diamond badge ve skoro strikách, ty Ty kokos. No jako třeba RCXD na mastery. Uvidíme, kolik to bude tady ukázané 1000 kg. Tak uvidíme jestli jako 1000 kg bude ten mark na třeba tu gold. Tady vidíme gold v zombíkách na field upgrady. To bude slušný grind, ale zase jsem mega rád, že tam tohle něco je. To ty lidi aspoň udrží, ty, co chcou něco grindit, něco odemykat. Ten dopamin furt bude skákat. Za mě osobně mega dobrá věc. Záleží, jestli vymysleli nebo co bude, když si dáte třeba všechny věci na diamond. Jestli třeba, když si dáte všechny asaltky na diamond v té kategorii, jestli vám to něco dá, nebo jestli si musíte dát úplně všechno ve hře na diamond, a potom dostanete třeba nějakou special calling cardu, kamufláž, kdo ví, jestli tam na konci toho tunelu něco čeká, budeme muset počkat a zjistit. Nějaký no lifer to bude mít otevřené, tak hádám první a prosím se už, takže v klidu. Ale jako nice, toto je, toto je huge. Moje první priorita jsou kamíčka a tady tyhle věci, to je, tohle jde vlastně jako bokem vlastně. Ty, když už děláte ten kamo grind, tak budete v podstatě ty zbraně i takhle levelit, takže hádám, že většinu těch zbraní na konci kamo budete mít aspoň třeba na ten gold minimálně a potom se budete moc zaměřovat jenom na ty little tactical, score streaky, field upgrady a už jenom upgradeovat postupně čím dál tím víc a grindit Tak a poslední věc, medal collection Medal system overview Jasně, to známe, medaile, odemykání, first blood Jasně, tam hádám budu u nějaké nové Jo, budete tam se teď moc podívat i ty medaile, které ještě nemáte, co pro ně potřebujete, abyste získali a hádám, že se budete moc ekvipnout potom zase do nějakého toho showcase tabu pro ty lidi v tom social, ať se lidi můžou, když si vás nějaký hráč rozklikne, může se podívat, jaké máte třeba nejčastější medaile. To je najít, Tak jak to bylo v Black Ops 2, kdo si pamatuje, když jste si rozklikli nějakého profil, tak jste se mohli podívat na všechny jeho vlastně staty, ten showcase a i ty medaile. Takže pro každou kategorii těch medailí tam budou Distinguish medaile, které budou čistě displaynuté, viditelné nahoře ka u každé kategorie. Takže hádám, že když tam bude kategorie na Kily, dáte si všechny medaile na Kily, tak tam bude prostě nějaká hlavní. Nice. Tady vidíme nějaký showcase těch medailí, nějaké vracející se medaile, ty jsou za zombíku zase. nice. No a to by bylo všechno, dámy a pánové. Já mega se těším. Pátek už nemůže přijít rychleji. Řekli jsme si na všechno potřebné některé ty informace můžou vypadat složitě, zmatečně, ale říkám, v pátek, jak se dostaneme do hry, všechno se nám to osvětlí, ukážeme si to, řekneme si, vysvětlíme si. To nejdůležitější jsme si řekli, jak o prestižích, o kamíčkách, o challengech, o calling kartách. Tak jo, to by pro tohle video všechno. Jestli se vám líbilo, už zaněte like a subscribe, strašně mi to pomůže, je to free. A my se uvidíme u dalšího videa, uvidíme si ještě něco stihnu do pátku a potom v pátek. Tak jo, mějte se, see ya.